tak to jenom přelakuju. Tady musím dát ještě takový špalíček, aby to nelítalo, protože jsem tam zase musela nechat otvor, aby tam byla vůle, abych to nemusela vyřezávat na to otvírání, ten patent. Jo, ten to zajistí. Tak dořezat. A je hotovo. Tak, tady vám představuji nový stůl a sice to je koš prádelní, já v tom mám věci, které jsem vyrábila. A aby měl využití, tak jsem si navrch udělala takovouhle desku. Počkejte, já to takhle přidržím. Ukážu ze spodu. Protože ten koš je vlastně tady to je z takových latiček a když na to něco položím, tak se to prohne. Je to prostě takhle se otvírá, zavírá. Aby se mi nehýbala ta vrchní deska, protože tady je vlastně zavírání, tak je kousíček dál, tak by to v tom lítalo. Tak jsem udělala tady takovou pojistku, nalepila. A teď se dívejte. Položím. Zkouška. Ani se nehne. Takže takhle to mám tady. Takhle. Mezi tím a tímhle. Ty mezeře, aby se nehejbala. No a jinak si to můžu vzít na balkon. Krásně to jde sundat. Mám tam to. Tu čtyřnožku vlastně to je. A můžu to mít jako podnos, když tam sedím. No. Vysmirkovala jsem to a chci to ještě nalakovat, ale ten lak, co jsem měla už, já jsem něco lakovala a trošku jsem ho zabarvila, ale už jsem měla strašně málo, už to začalo hrudkovatět, takže si koupím novej akrylovej matnej. A nebudu to, myslela jsem, že to natřu bíle, ale nechám to takhle přírodní barvě a líbí se mi to. No, super, ne? Paráda. Tak jo, tak se mějte, čau.